Black Friday je kromě stávajících zážitků především o novinkách, které chystáme začátkem příštího roku. A jaké to jsou? Nová Cessna s digitální avionikou Garmin 1000 doplní motorický berany, který máme od švýcarské firmy, a díky nim ucítíte sílu v řízení i veškerý porivy větru. Dostane to uchvatnou 12K vizualizaci. No a proč by vás vlastně měla nová Cessna zajímat? Kromě klasických zážitků na 30 až 90 minut na ní připravujeme malý pilotní kurz. Je to určený pro vaše děti od 12 let, ale i pro vás dospělí. A vy si vyzkoušíte to nejzajímavějšího z klasické osnovy a budete se moct rozhodnout, jestli je to pro vás dobrá investice a nebo to zůstane jako hobby. No a pokud se ptáte, co je další novinkou, tak je to ten náš závodní speciál. Vlastně jedná se o platformu, kterou už možná mnozí z vás znáte. To, co zůstává, jsou tyhle 4 Siemens motory, který propůjčí zdvih tohohle půltonového stroje až o 50 cm. Když ještě zůstaneme u závodního speciálu, tak tam připravujeme opravdu s ostrou verzí. Samotný motor má sílu 32 Nm, obrovskou přesnost a díky nastavitelným profilům si můžete vyzkoušet libovolný auto a každý auto se bude chovat úplně jinak. Společně s brzdou aktivní, která má v sobě motory, protože ten pedál funguje pro každé auto jinak a je vlastně aktivní. Pro vizuální zážitek vybíráte ze 2 voleb. Tou první je novinka roku 2023, virtuální realita Pimax Crystal. Jedná se o nejlepší headset současnosti díky kombinaci kvality obrazu a jeho velikosti s technologií eye tracking. QLED panel má 16 milionů pixelů, tedy 2x více, nežli má vaše 4K televize doma. Druhou volbou je pak 50-palcový 4K OLED panel s 1 milisekundovou odezvy. Oba pohání nejrychlejší grafická karta současnosti NVIDIA 4090. No a tou poslední novinkou jsou vlastně novinky 2. Jedná se o 2 stíhačky F18. Tu pohyblivou základnu, kterou se vám právě ukázal, tak na ní postavíme jednu. Ta bude mít méně panelů, ale tím, že to bude ve virtuální realitě, tak to vůbec nevadí. Ta druhá bude stejně jako naše F16 nepohyblivá, ale bude to celý kokpit kolem dokola se všema panelama. No a to zajímavé je na tom, že si vyberete, do jaké stíhačky, do jaké verze chcete jít, jestli do té pohyblivé, abyste ucítili nějaké pohyby při startu třeba z letadlové lodi, nebo při klesání a stoupání, nebo do té plné, nepohyblivé. A náš instruktor, třeba kolega armádní pilot, si sedne do té druhé a vyzkouší si s váma let ve formaci. Nejdřív vás to naučí a potom společně ve formaci zlítnete, můžete vyzkoušet vzdušný boj, nebo vás navede na přistání. A tohle je opravdu unikátní, protože 2 stíhačky ve formaci, kdy si vyzkoušíte s živým člověkem lítat, je něco, na co se jako opravdu těšíme.